Čaute lidi, dneska je nové video a dneska si tady dáme reakci na nový Brawl Talk. Takže můžeme jít rovnou na to. Tady máme něco nového. Podíváme se potom na Brawl Talk. A otevřeme jenom startu. A máme tu tep, kamu, co to je? Tohle je mega hustý. Podíváme se na to. No nic. Dneska musíme zahrát 6 daily winů. Say something nice to Brawl content. Jo, můžete mi napsat do komentáře něco hezkého. A potom můžeme tady dostat za to 1,000. Tady si něco uděláme a uděláme ty daily winy asi, jo, si můžeme, tak jo. Si dám nějakého trošku horšího. Tak třeba Lily. Můžeme jít asi s holíčka. Zatím jsem tento update jako jsem jako překvapen, že jako bude umírat jako Brawl Stars. Já to nevím. Až se půjdu podívat na to video. Ale viděl jsem, že už pár youtuberů z toho točilo nějaké video, takže já musím do toho taky natočit. Jako třeba Ultrasony, potom jsem tam viděl ještě štěpce. Já jsem chvilku myslel, že jako štěpce už nenatáčí Brawl Stars, ale nakonec no. Já jsem ho dlouho nesledoval. No nic, to bylo rychlé. Další hra. Super. Nic zajímavého. Tak jo, další hru asi. Já bych mohl vlastně i... já jsem zjistil, že funguje to, když hrajete tohleto No Trophies. No tak to prej funguje na to. Podíváme se, jestli to teda jako zafungovalo. A jo, funguje to. Jo, to je super. No, teďka si dám třeba mého oblíbeného Davidíka. Tak jdeme na to. Ne? Jsme tu ještě nějak dát. Hej. To je oprava. Doufám, že to nějak dáme. Dobrý. Nevím, jak bych to tady mohl komentovat. No,
Můžete i napsat třeba, jak se vám to video asi líbí, já nevím. Jo, a dejte hlavně like a odběr, ať můžu točit, nebo abych prostě měl chuť dál točit, abyste měli tu pozornost a chtěli, abych točil nové videa. Takže z toho bude asi dlouhá hra, neříkám nic. Dobrý. Tam máme dají gol, ty vole. Kdybych byl fakt teď na straně. To bude asi gol. Hej, co dělá ten Mortis? Hej, co dělá? Normálně. No. Ne. No nic. Já si dám asi někoho jiného. Ten dal nevím, jestli je to dobrý. Co je možná? Taky Mortise, jako hrál ten předtím, ten týpek. Ještě nám zbývá 100 her. Logo to nevím, jestli to dáme. Ne, hej. Co to je? Dobré. Trošku tryhardit, mě to nebaví jak tohle. Hej, ale no tak. My jsme strašně špatný tým. Aha, nedáme. Hej, ne, zase ten Hank. Hej, já budu asi tenhle. Tak to musíme být pryč, jinak to není hra. Pryč, bývají asi. Yes! Máme gol. Teď to musíme jenom vyhrát. Dobrý. Hej, oni dají gol. Kdyby? No, tak ne. Jsem si myslel, že nějaká ta šance tam bude. Ale ten Hank mě fakt jako štve. Já nemůžu se k němu vůbec jako blížit. Budete... Co je? Odpal to! Ne! Dobře, mě to nebaví. Beru Edgara. Musíte to Edgara. Na to. Ještě, že to funguje s těma mapama, s těma game modama bez pohárku, jinak bych tady dal nový. Zahrál jsem si pár her a zbývá mi poslední výhra.
Takže to jdeme se zapnout. Nevím, čím bych to zdržoval, tak jdeme na to. A Trunk, toho moc nemám v zálibě. No. Tohle asi nedáme. A škoda. No tak brzy pokustáme. A si dáme antivirus 8-bita. To bys nemohl, no to dáme radši. To říkám. Yes, máme to vyhrané, takže máme konečně tohoto víc. A můžeme si rovnou otevřít dva chaos dropy. Super, a čekáme. A další super. Nic moc, tak teď si můžeme jít asi kouknout na ten. Tak jdeme na to. I rozhodl jsem se, že se podívám na samého videa, protože jsem neviděl žádné jiné dostupné video teďka v tenhle čas. Takže já to jdu teda zapnout. Můžeš získat zdarma skin buffy, kmenový kufr a spoustu zdrojů, ale musíš udržet... OK, bro, jako zajímavý... Jako ten skin na toho Trunka se mi jako hodně líbí. Já jsem věděl, že někde tady, že za chvilku vyjde a jako je super. Jako doufám, že ho dostaneme zadarmo, když dosáhneme nějakého toho cíle. Bro, to, jako jsem zvědavej, tady, že máme tam zdarma ten jeden skin, který byl z Clash Royale, všichni si mysleli, že to je za ID. Ten brawl naživu. Je potřeba dokončit vítězství každý den. Čím víc... OK, takže to, co jsme teď dělali, tak musíme vyhrát. Jo, takže vlastně, jak to tady vysvětlovat teďka sami, my musíme každý den udělat 6 daily winů, aby jsme asi zachránili Brawl Stars, já nevím, zkusíme pokračovat. Lidi v komunitě je splní, tím lepší odměnu získáte. Tohle bude Aha, tak jo, to dává smysl. nejtěžší komunitní událost, jakou jsme kdy dělali. Takže tohle je nejtěžší komunitní událost, co jsme dělali. Hej kámo, tak to fakt neřekli. To mi neříkej, že teďko Brawl Stars bojuje o to, by přežil. Kámo, vidíte, to srdce začíná víc stepovat. Hej kámo, to předtím nebyl. No, jako jestli to je nejtěžší, no tak to musíme se hodně snažit. Jo, takže lidi, doufám, že to dáme, jo? No, předtím to srdce bylo úplně mrtvý, teďko do kámo vidíte, že hráli. Toto je komunitní událost. Všichni musíme hrát, sdílejte to všem kámošům, všem spolužákům. Jo, to je pravda. Všem to sdílejte, aby jsme dostali, aby jsme zachránili Brawl Stars, protože
přece nikdo nechce, aby Brawl Stars umřelo, takže dělejte to opravdu všem. Všem starým kámošům, nepřátelům, úplně všem. Jo? By zapli Brawl Stars a odehrávali každý den daily Keep Brawl Alive, udržte hru naživu a budete odměněni. Takhle to funguje. Takže Danny, dělej si poznámky. Pojď, Daniel to poznámky. To má, jen to ne. Jste za dubbing. Každý den musíte otevřít svou hru a dokončit svých 6 denních To jsme výher. udělali. Docela snadné, že? Jo, To špatně. Není to tak snadné. Jediný způsob je... Co? Takže mi chcete říct, že to nebude tak lehký? No tak mě už zabralo několik her, abych vůbec vyhrál těch 6 daily. Civogo, tak jdeme dál, no. Taky může. To není všechno, kamu, takže to, že jsme dneska vyhrávali daily vidy, tak to vůbec nebylo to, co se hlavní je pointa toho eventu. Tak Celá komunita dosáhnout tohoto cíle je, když každý hráč udrží Brawl naživu tím, že hraje a přesvědčuje své přátele, aby... Teďka jsem to řekl doslova. Jako pár kámošů by to šlo. Asi. No nic, jdeme dál. Také hráli. Takže jděte na obrazu. Aha, takže my musíme zachránit Brawl Stars tím, že musíme všem kámošům říkat, aby zapli taky Brawl Stars. Kámo, tak to Takhle, je jo. hodně crazy, já normálně mám... Takhle bys to přesně měl udělat, takže fakt sdílejte to. chuť napsat hned nějakému třeba Roblox youtuberovi, aby zapl Brawl Ne, Stars, asi- aby pak přežil Brawl Stars. A uvidíte tady ten ukazatel srdce. To ukazuje, jak moc je hra živá. To jsme viděli. Sledováním každého hráče, který Okay. dokončí svých 6 denních výher. Odměna se zlepšuje podle počtu lidí, kteří splní cíl. Takže prvním cílem je, aby 20 milionů Okay. hráčů získalo svých 6 výher, což OK, To OK. dává má nic smysl. moc odměnu. Ale pokud 20 OK, takže musíme co nejvíce lidí splnit ten quest a potom se to navýší na 5 chaos dropů 3 zdarma. milionů splní své denní výhry, odměna bude o něco lákavější a pokud ji dokončí 27 milionů nebo No tak více to bude hráčů, docela jako těžký. 27 milionů? získáte Nevím. nejlepší odměnu dne. Podobně I když jako 27 milionů nezní tak jako těžce, ale nevím. Fakt nevím. Necháme se překvapit. 10 dní budete každý den. Wow, 10 dní? Jako, jo, takže ten Trunk skin rozhodně dostaneme. Tak to bude mega dobré, ale. Takže máme tu Chaos Drop, ty na vylepšování Brawlerů, Gemy, Buffys, XP Doublery a Omega Box. Tam máme Trunka, nevím, potom Blingy do Bravo Pass, teda do Ranked Passu a další Chaos Dropy. 10 dní, kámo, co, jak to udělají z grupy, powerpointy jsou docela nebo třeba 3, které jsou pro pás, každý den jsou třeba klíče, na které ještě tropy, box a tady jsou zase chaos dropy. Odměnou mezi odměnami mohou být Chaos Drop, náhodné buffy, skin kmenového polena, Ultra Trophy Box a mnoho To jsem dalšího. říkal. Takže se do hry dívejte každý na ten den. Trophy Počítáme Box s se vámi, hodně že to těším. rozšíříte mezi své přátele, ale i my děláme svůj díl. Po celou dobu trvání akce budou k dispozici 2 zaručené Chaos Dropy za poslední výhru v daném OK, dni. takže A k každý tomu den všemu tam bude mám tu lucky pro day, vás ještě každý den tam budou 2 chaos dropy, takže to mám mít úplně každý den. malou věc navíc. Děkuji, Co? stará paní. Co to je? Vím, co musím udělat. Nějaký jablko, Podezřelá které ho vteřinka, otrávilo. jedné věci pravdu. Každý den bude také bonusový Chaos Drop. To je Aby se divný, Brawl no to udržel je, při no. životě, aby si získal ty extra Chaos Dropy, budeš muset splnit pár jednoduchých úkolů, jako je označení Jaký úkoly, kámo, teď jsou speciální úkoly mimo Brawl Stars. tvého oblíbeného tvůrce obsahu na sociálních sítích. Jo, to jsem na začátku úplně říkal, jsem to říkal, že mě můžete označit a tím pak vlastně budete mít splněný úkol, takže díky, že se mě označíte. Youtubery, ty krása, tak to jsem zvědavý, kolik lidí pak. Požádání náhodné celebrity, aby si zahrála Brawl. A jo, kámo, tak já jsem to fakt prediktul, No. takže já mám třeba napsat, nevím, mám napsat Dodovi, aby hrál více Brawl Stars, protože já jsem editor Doda, takže krásu, možná tímhle taky hodně pomůžu Brawl Stars, takže napište všem kreatorům, všem tak dál. lidem. Co tady teďko děláš, Co kámo? to- Jiný úkol, tak si zkontrolujte Ok, denní no úkol. koment, každý den je tohle jiný je fakt jako divný, úkol, takže ten ale radši to nebudu komentovat. Zaň mediatask má být úplně jiný, OK? Koment,
srdíčko Brawl Stars on post, takže máme dát srdíčko pod ten post Na obrazovce akce. První úkol je jít na kanál oblíbeného tvůrce obsahu a okomentovat něco hezkého s hashtagem Keep Brawl Alive. A jenom proto jsem dneska dostal Jo no, to taky můžete udělat. Budu moc rád, když to tam uvidím, jo? několik komentářů, podívejte se na to. Když se podíváme na svůj pomoc Majku, seš napsat pod komentář hashtag. Každý, kdo splní svůj denní úkol, se automaticky zúčastní naší soutěže o drahokamy. Každý den pečlivě projdeme seznam hráčů, Speciální kteří event. úkol splnili Okay. a každý den jeden šťastný výherce získá 100 000. Co? 100 000 gemů? Tak to bych rozhodně chtěl vyhrát. Tak to budu asi grindit teda to Brawl Stars. Tak doufám, že se mi zaštěstí. Hodně štěstí přeju i vám. Ať dáte těch 100 000 gemů. Drahokamů. Ne, hej, tak po dobu 10 dní každý den budu rozdávat 100 000 gemů zdarma pro Já vím, někoho. to je mega Já bych chtěl šílený. úplně vyhrát 100 000 gemů, jak to můžeme vyhrát přesně? Dneska ne. Otevřete Brawl. Získejte 6 denních výher. Požádejte Ok, to už přátelé o víme. totéž Ok. a udržme Brawl naživu. To je všechno, jo? To je všechno! Jo, OK. takže tohle je všechno z Brawl Talku, tak asi, takže co bych mohl asi říct, hrajte Brawl Stars, označte si mě a dejte like a odběr a z tohle videa to bude všechno, takže čus.